Čauky, tak já vás vítám u kasínový holky a dneska se spolu zahrajeme o pět hru Chicken, protože ji máte nejradši, uh, nejvíce ji hrajete, je o ní největší zájem a dneska si teda zahrajeme, uh, ukážeme si jednu strategii a to strategii IP Mat. A hnedka ji vysvětlím už v rámci hry. Nebudeme teda dlouho stagnovat. Dolu vám hodím odkaz, kam se můžete přihlásit na Majestek Casino, kde můžete hrát tady tu hru. A zároveň vám tam hodím i moje webové stránky, kde ji máte dopodrobna vysvětlenou. A máte ji vysvětlenou vlastně i tady uh, už v mém, v mém kanále. Takže hledejte, rolujte a najděte si, jak se hraje Chicken. Pro ty mazáky jdeme na to. Tak tady ta metoda, tady vlastně máme si nastavit pro začátek 30 euro a kosti na 10 a máme zvednout tři zvonky a, libovolně, kde chceme. A, 10 kostí je docela dost a jako, aby se podařilo zvednout tři zvonky, nevím, můžeme to zkusit. <hým> Uvidíme. Tak, já teda se vsadím. Hu a jdeme na to. Tak. Jedna Mm. Dobrý, no tak jako U deseti kostí, aby se povedlo zvednout Tři zvonky, tak to je teda Nevadí, hele, random Random mm. Raz, dva Tři uh. Dobrý, tak tady jsme teda vyhráli 150 euro uh, Ty teda v další hře hm, Máme vsadit uh, 150. Máme vsadit to, co jsme teda všechno vyhráli a máme se nastavit kosti na 8 a opět zvednout tři zvonky. <laughs> tak jo, jdeme na to. Raz. Aha. Dva. Ještě jednou bych potřebovala. Uf. Uf. Tak, je to tam. Oh, to, to je šla. A teďka ale teď se bojím, že přijde ta svůra. Takže to vykešoutujeme. Uh, máme zase opět vsadit to, co jsme vyhráli. Všechno to, co jsme vyhráli. Nastavit si kosti na šest. A zase odhrát uh, tři odklopení. Ty jako jsem posraná za ušima, co si budeme povídat. Ale jako šest kostí je pořád dost na to, abyste odkryli tři zvonky, jo? Já jsem úplně spocená z toho. Že raz! Dobře, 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 dobře. Prosím, dva. Ještě jedno, ale teďka úplně se bojím. Tak tři. A, teď jsem projela 500 euro, jsem projela právě takže to nám úplně nevyšlo. Dobře. Zkusíme to ještě jednou. Uf, no, jako já se si říkala, že to to do prčic bude. Eh, raz, tam, nevím, dva. Prosím, prosím, prosím. Yes, tak. To jsme to vyhráli zpátky. No. <tězvící> Teďka jsme teda údajně Hmm, měli vsadit a na čtyři kosti a vsadit tisíc euro. Bože, já to nechci sázet, a zase odkryjit tři zvonky. Ale já to odehraju tak, jak se to má odehrát ta hra, jo? Pak v závěru se mrkneme na to, kolik, kolik teda budu v plusu nebo v mínusu. No tak tady z toho je mi teda trošku špatně už. Že... Uf, tak jo, no, tak držte, držte polce, ty kráso. A to toho pak vyhraju nějak zase. O... Takže jo, dobře. Jedna. Ty kráso. Dva. Ještě jednu, já bych potřebovala ještě jedno, potřebovala bych ještě jednu, potřebovala bych ještě jednu. Aby to prosím nebyla kost. Ah, yes. <laughs> tak, tady to je super, no škoda, že nám to nevyšlo teda v jedné uh, léně, tady to vidíme, uh, v počáteční teda, uh, v počáteční hru jsem začala teda s 6350 euro, teďka mám 7650, takže nějakých 1300 přesně jsem v plusu. Takže tady za tu hru jsem teda vyhrála 1300, to je teda metoda IP Met. Já vám ji dolů pod video napíšu. Zkuste si ji teda zahrát. Mimochodem, mám i telegramovou skupinu, přidejte se tam, je to taky pod videem. Budu vám držet palce a vlastně v závěru si můžeme říct, že jsme teda začali hrát s 30 eurama a když se teda zadaří všech těch pět tahů a neprojdete to jako já tady, tak byste měli vyhrát až 2000 euro, což je teda už docela, docela vysoká částka. Tak já vám držím palce a zase příště o další metody. Ciao!